Nechci rušit. Našel jsem diamanty. Teda Kela. Čau Kelo. Teď můžete vidět, Kelo má takový krásný diamantový skin. Má tam krásné modré žíly. Jsou právě ty diamanty v tom oréčku. A pak je vlastně šedivý, jak že zbytek toho oréčka. Aha. Zdravím všechny gýbrovce a gýbrovkyně, tak vás vítám, já mám rambopásku. Hello. Jsem až moc připraven, protože dneska nás tady čeká futuristické těžení. To vypadá jak Mimoň? Že jo? Trošku, hej. Nechám on ten celý Mimoň. Když se mu tam doplní ta hlava, to vypadá jak on úplně. Dostali jsme krumpáč a můžeme tady vytěžit. Ember by se to mělo jmenovat? Aha, ono už se nám to sbírá. Pravo ve scoreboardu to vidíš. Vidím. Medo je jediný, kdo má pickax, takže veselo ťaž. Jas, neboj. Kelo, taky ti koupíme nástroje, protože tohle je futuristické těžení. To znamená, že nebudeš těžit old school způsobem, jako je krumpáč jenom. Chápeš? Chápem. Tak, asi půjdeme dolů takhle. Yes. Já to vytěžím, pane. I to vytěž, pane. Vidíš, co tam je? Vyzerá kanister. Yes. To je budík? Jo, vykopal se něco, co nevíme, co to je. Čekám, jak to je. Mně se hrozně líbí, jak mluví ten týpek. Jinak, dámy a pánové, pokud jste ještě náhodou nedali lajčí, budeme za to velmi rádi. Stejně tak se můžete přihlásit k odběru a pokud chceš být ještě o 100% víc cool, tak se můžeš připojit do týmu Zvoneček a dostávat všechny upozornění na každé nové video. Ano. A my teďka se podíváme, za co to můžeme vyměnit nebo prodat. Co to tam máš? Takže my jsme tady u nějakých mimozemšťanů nebo něco. Kelo? Ano? Ne, to si změň, takhle nechci, abys vypadal. Co zpět? Jo, to je mnohem lepší. Polož to asi sem, Kelo, tady. Aha, jsem to mandat? Co to napíše teďka? Yes! Koukej! Scan? Ano, co to je? Je to budík! Možná budík. Ale rozbité, chybí tomu... Hodně lidí používalo 12-hodinový systém. 12-hodinový systém, který měl 60 minut a každá minuta měla 60 vteřin. To je super, tyjo. Takže jsme někde, ano, v budoucnosti, když je to futuristic mining, že jo, ale... Ono to vyzerá jako keby jsme byli v budoucnosti, kde lidé už nejsou. Jo. A místo toho jsou na planetě Zem, tyto mimozemšťalia. A oni nám vysvětlujou, tam někdo skáče na švihadle vlevo. Wow. Vidíš to taky? Jo. No ale chtěl jsem říct, že oni nám vysvětlujou, že co je budík, ale my to víme, že jo? Když jsme jako zminu... Co tam, co to je za koně? Primitivní věci, co jsme měli. Já ti dám primitivní. Ty jsi primitivní. Tam jsi primitivní, ty primitiv. Ano. To je ten budík, ne? Kelo? Yes. Tady máme vystavený budík. Když to zmáčkne, tak nám to vysvětlí znovu, co to je. 15 minutes later. Takže kompas nás naviguje k nejbližším artefaktům. Ano. Amber se dá ťažit a je to mena na upgrady a podobné záležitosti. Ano, aby jsme si mohli kupovat lepší věci na těžení. Jo. A můžeme těžit pouze v dolech, takže pojď. A to je označený červenou, myslím. Ty doly. Jo, nějaká červená linka. Hele, tady náhodou. Co tady dělám? Ej, pojďte mi to švihadlo, já se chci zaskakat. On už přestal skákat? Yes, kámo, to je super. Kelo, tady je plakát s reklamou. Nejlepší drill na těžení. Já tam vidím gamer.eu lomeno merch, tady Kelo, trošku se mu to tady chtěl.
Vyzerá to super chalán. Bohužel mu to nemůžeme rozupat. Jo, tady jsou dole kelo. Tam to vidím. OK. Ale chci najít ten, ale mining equipment, tady chceme jít, tady, tady. Oh. Kup si krumpáč za ember. Jo. Tlačítko. You don't have enough ember, jo, ty máš ember, ty to musíš koupit. Aha, tady. Máš? Jo, mám. Yes. Za 30 embrů je asi drill. Kámo, podívej se na ten monstrózní stroj. Bugger. TNTčka za 5. Koupil jsem nějaký. OK. Čau. On jenom pozdravil, takže on se s námi moc nebaví, ale čekal jsem, že tady budeme moc nakupovat teda víc věcí. Úplně těž. Jdeme na nějaký ember. Ano, ano, jdeme těžit ember a hledat věci. To je sud? Oh, kradněm. Takže, máš zapalovač. Mám zapalovač, mám scaffoldingy. A nebo něco jich použít. A ty už těžíš. Ano. Kilo, co je tohle? Aha, nevím, teďka z toho vypadává ember. Jo, tady je něco! To vypadá jak konzole? Nebo... To je umyvadlo? Vana? Zobral jsem to. Pojď to dát do skeneru. Ano, je to část vany. Jsem zvědav, co nám řeknou. Dávám to sem, pan profesor. Jo, jedna z 5 částí. Jinak to bude asi tady kilo, jak je ta jedna čárka, že jo? Jasné. Takže jsem zvědav, co bude tady ve středu, to bude něco obřího. Záchod. Zlatej. Já mám super nápad, pojďme podle toho kompasu se pozračně najdeme ještě teraz narychlo něco. Jo, tady, tady, dle mého to bude tady v tom. Jo, je tady něco. Vypadá jak monitor, ale to zase bude něco úplně jinýho. To je Among Us. Ne, to je, to je špornička. A jo, Piggy Bank. Mám ju, jdeme to zaněst? Asi až později, ještě bych okay. Natěžil nějaký věci, dáme tam toho víc. A hlavně těžit ember, protože chceme rovnou koupit třeba nějaký drill. A dle mého tady, kilo, tady, tady. Vysavač? Je to vysavač, ne? Je to, ano. Ale iba časť. Jo, jo, jo. Tam chybí nahoře ta rukojeť ještě. Dle mého ještě tady něco bude kilo. Jo, já jsem něco našel těž. O, já taky. Další čas vysavača. Co to je? Můžeš jít sem? Idem. To je rozbitý notebook, ne? Jo a jo. Jop, rozbitý notebook. Laptop part. Yes, to je ono. Já mám ty TNTčka, pojďme to tady někde odpálit tak trochu. Ó, oh, to zní jako dobrý nápad, já mám těž ten tečka. Kilo, tady něco je, takže pojď to zapálit. Snad to tím nezničíme. Oh yes. Toastováč! Já si myslím, že při každém takovém ladě, který je trošku je presvitný, tak tam něco prostě bude. Hele, tady je zase barel. Oh yes. Flint and steel, scaffoldingy, TNTčka, embry. Hnedka musíme pak něco koupit. Tam na beton něco je hore. Kilo, jdu to tady odpálit. OK. Boom. Jo, je tady něco. Kámo, to je konzole s pistolí. Tady bych to možná ještě odpálil. Já mám ještě 2 TNTčka, kdyby jsme silno chceli. O, oh, je tam něco. Yes, je tam něco. Co to je? Game Boy? Lunchbox. Lol, okay. Ale jenom část lunchboxu. Máme docela dost těch partů. Tu někdo je? OK. Tak ještě to vytěžíme a potom bych šel zpátky. Můžeme si nakoupit nějaké nové věci, to bude větší sranda. Jo, pažar. Je tam něco? 3D okuliare, část. Yes. Konzole. Dávejte tam, poradně. Jo. My můžeme po jednom. Potom já dávám Piggy Bang. Super, jak to skenuje. Jedna ze 3 částí. Teďka tam dávám lunchbox. A ty máš 2 části ještě, ne? Nebo 3 nějaký? Já mám prasiatko, které vyzerá... Nie, to je těž part. Ale mám ten vysavač, který mám 2x v podstatě. Můžeš dávat. Dobre, dávám. Yes.
Ten jsem našel já. Čul druhý part? Který vyzerá úplně identický. Ano. Já jsem si říkal. Kelo, já si můžu normálně koupit mašinu za 100. Pak ještě za 75 a ta nejdražší je za 150. Okay. Ale asi bych si nejraději koupil tady ten Ember, to mini těžítko. A plus ještě ten drill. Počuji, ty jsi koupil drill, ale já ho mám v inventáři. Takže mi ho pak určitě dáš. Ty ho nemáš? Ne. Prosím. Prosím. Ano, má to followuje. Tak to nevadí, tak si ho nech. Budeš s tím těžit. Já mám tuhle mašinu, kamaráde. Jedu. Okej. Jedu, kámo. Ty jaký jsi naspeedovaný, co ti paráší? Jsem na to hrozně zvědav. Yes. To je dobrý. Yes, našel jsem toaster. Jo, to je další část, kolik jich potřebujem. Na toaster se mi zdá, že 3. Ne, na toaster 2, takže budeme mít splněnou věc. Yes. Later. Našel jsem toto. Prostě najdeš ho. Tam nahoře. Co to je? Další yes. Vysavač. Jo, budeme mít vysavač splněný. Tak, teďka mi to ukazuje tady šipku. Jo, tady něco bude, Kelo. Tady v tom ledu, co tady těžím. A pak bych šel nakupovat. Jo, padlo to tu. Jo, prasátko, tak pojď, jdeme. Nice. Jdeme, ten stroj tady necháme. A jdeme zase prodávat. Dobré. Vysavač bychom mali mít splněný týmito dvoma. Jo, ok, jdu se podívat. Tyjo, už kolik tady máme čárek u tolika věcí. Už je ta prostředna načítaná, či ještě ne? 3 ze 4. Teďka se tady rozsvítil. Ok. A ta prostřední není načtená ještě. Ok, teraz ten vysavač. Takže čtvrtá part. Yes, je tady! Toaster? Ten byl na 2 party, ne? Yes. Particularly dangerous near water sources. Takže to je nebezpečný poblíž vody, to je pravda. Počkej, Kelo, teďka já. OK. Tak toto bude uprostřed, tak já se z toho... Nie, tu to načítalo. Na jo, OK. Už jsem se zlakol. Vedle budíku máme taky něco. Ale jenom polovinu. Mm-hmm. Co tam teďka dáváš? Prasiatko. To už bude asi celý, ne? Možná. Myslím, že to je na 3 části a máme len 2. Jop. Ten záchod chcem, aby byl naprostřed. Prosím. Dle mého bude někde tady naproti. Tu. 1 ze 3. Tento. Jo, a jo, máš pravdu. Jdeme nakupovat! Teďka ten za 100. A okay. Pak koupíme ten nejdražší ještě. A já si máme koupím... Máme koupený za 100. Já chci ten drill, Kelo. Ty ho zase máš. Okej. Týpek predo mnou? Neo. Pojď poblíž ke mně a dle mého mi to můžeš hodit na síti, tak dal ten krumpáč. Kde jsi? Já to jsi. OK, dobré, ready? Házej to okolo mě nějak. Jo, mám to, super. Aha, tak ten drill mi přijde stejně dobrý, jak ten krumpáč. To mi nepřijde nějaký jako velký rozdíl. Počkej, kompas hovorí tímto směrem. Tady, yes. Pozor. Pozor, bude odpal. Jo, je tady něco. Notebook. Notebook, nice. Mikrovlnka. Jo, tady. Mám to. To bude druhá část mikrovlnky asi. Aha. Jo, je to tak. Oh, tady je něco divného. To absolutně netuším, co je. Jo, aha. Psí bouda. Asi další mikrovlnka. OK, tak to možná budeme mít i celou. Co to je kolo? Kámo, tady možná bude auto. To by bylo vtipné. Ice cream truck. Tak to by mohlo být to posledné. Tak to je to ve středu. To bude normálně. Ice cream truck, to jsem nečekal, jakože. Asi další část. Vany. OK. Trampolínu jsem našel. Nice. Tak, už mám 130, takže mi ještě chybí trošku toho embru a půjdeme tam. Tak, posílám tam vanu.
Druhá z pěti teprv. Mhm. Trampolína. Psí bouda. Že je super. Jo jo. A ty pěn, že by těž tak na tři. To bude na tři dle mého. Mhm. Mikrovlnka. Ice cream truck. Tyjo, tak na mikrovlnku nám bude chybět jedna část, já mám totiž tři a ono je to na čtyři. Aha, nice. A ten laptop nevíš na kolik byl? A dve alebo tři, až se nemýlím. Další mikrovlnka. A další mikrovlnka. A jdeme nakoupit tu poslední mašinu. Počkej, ty jsi měl jenom jednu věc? Iba jednu věc jsem našel. OK. Tak jo, už za tebou běžím, ty to můžeš koupit, já se na to hnedka venku podívám. Bum. A vlastně bych mohl koupit jentíčka, ty byly v celku fajn. OK, to vypadá hodně zajímavě. Hello, určitě nemám 20 TNT. Mhm. Teda, OK. Pačem. Kámo, to je hrozně divný. OK, tak to těží brutálně. To těží brutálně moc, o dost víc, že? Hodně to těží jakože. Hlavně okay. I do výšky mi přijde. Přijde mi, že tuto někde hore by to malo být. Jo, tu je to. Co to je? Fidget spinner. Máš pravdu. Fidget spinner. To se zvědám, co k tomu potom řeknu, až najdeme tu zbylou druhou část. Předpokládám, že to bude na dvě části. Určitě ta bala používána na způsob přepravy. No nic, máme tady TNT a dla mého tam už to pak bude. To tady odpaluju, kdo, podívej se, jakou díru jsem tady udělal. Pěkně. Yes, mám to, našel jsem to. Notebook! Nice. Ne, sakuru, já to špatně to položil, to TNT. Aha, ona tam zůstane, tak to je dobrý, hele, koukej. Jo, spadlo to, konvička. Asi. Nice. Ono tam těch věcí, co jsme ještě jako nenašli, raketa, a ono se to nezdá, ale i tady je to jako dost jako velký. Mm-hmm. A ty TNTčka jsou dle mého mnohem lepší než ty stroje teda. Jako zatím s tebou celkou souhlasím, nakoliko jsou trošku komplikované na ovládání upřímně. Pozor! Pozor! Okay. Myslím, že to bude tu na dole. Jo jo jo, je to tam. Nice. A absolutně netuším, co to je. Blender, takže mixer. Yes. A, tu dole to padlo. Co to je? Blender? Blender, jo, jo. Co to je? Mikrovlnka. Nice, berber. Je mnohem jednodušší odpálit to TNTčko, než to dvě hodiny hledat. Mm-hmm. Jo, aha. Jo, to už jsme našli, ale už si jo, bouda. Bude bum, bude bum, bude bum, bum, bum. Yes, bouda. Máme celou boudu. Nice. Nejdeme tam naházet ty věci? Jdeme tam naházet ty věci. A nakupit případně to NTčko další? Ano, ano. Dávám tam teďka boudu. Další boudu. Aha, tak to nemáme na celou. Já myslel, že to je tak jako na čtyři, ono to je na pět. Takže nám chybí prostě poslední bouda teď. Poslední kousek nám chýba, neboj. To je neuvěřitelný. Neboj, najdeme ti tvoju budu. Potřebujeme boudu celou. Nedívej se, co držím. To už možná bude i celý, ne? Chválně. Jo. Přesně. Ty plunger. Já jsem to viděl čokoliv, len je zvon záchodový. Jo, tady je moje konvice, kilo. Já mám prasiatko. A to už bude celý? Yes. Ta konvice bude na kolik? Na dvě? Na tři? Uvidíme. Aha, už je celá. To je hrozně zajímavé, jak oni to popisují, ty věci. Domesticated plants. Prasátko. Tak je celý. Yeah. Super. Jo, ale víno, co to bylo. Mm-hmm. Říkají to správně, ale tak hrozně divně, ty jo. Tento pravěký druh lidstva to používal na sbírání peněz, který našli. Kevo, ale ten robot, co to skenuje, to vždycky pově správně a tento to potom z toho spraví úplně něčeho jiné. Mhm.
Dám si tam mikrovlnku. Ok. To ještě taky nebude asi celá, že? Aha! Ty máš tu druhou část toho mixéru, ne? Jo. Super, tak ten taky budeme mít. Teďka fidget spinner, dle mého taky bude na dva party, ale zjistíme. Aha! No, je ten nice. Já mám poslední část a to je tady notebook. Ok, ten by mohl být možná celý, se mi zdá. Zjistíme brzo. Dobre, mixer. Kolik máš ještě věcí kromě toho záchodu? Dva. Dva záchody? Tento a ještě jeden. Takže poslední záchod a pak je to všechno. Yes. Já se mezi tím koukám, co nám tady chybí. Tady jsme ještě nenašli. Jednu, dvě, tři, čtyři. Minimálně čtyři věci ještě, Kilo. 63 TNT mám přesně, Kilo. Pěkně. Ej, co jsem našel? Lampu. Jo, já jsem tady taky něco našel, Kilo. Mám vanu. Nice. Nevím, či to na to není poslední kus vany, čo nahýba? Zjistíme. Ok, aktivoval si to moje. Tak. A, vana. Mám ju. Super. Kopem. Já jsem našel další ložisko. Něco nějaké... spadlo dolů? Kilo. Jo, tady. Nějaké koleso se mi zdalo. To je ice cream truck. Jo, a tu na bude další věc v tomto ladě. Já si myslím, že to seš ty a ty seš v tom. Jako pem. Jo, ice cream truck. Nice. Takže už máme asi tři, nevím z kolika, ale to bude na hodně. Jo, ten bude na, nevím, možno 5, 6. Jo, to bude další věc. Game Rick? Ano, jeďte pryč, pane. Já a to bude další věc? Ale to ještě asi nemáme. To je něco červeného. Aha, fotbalová helma, ale z, no, jako nice. Z toho amerického fotbalu, že jo, normálně fotbalu se helmy nenosí. No, no, no. Tak, a zase helma. Rubikova kostka. Okej, okay. Yes, Rubikova kostka. Nice. Dle mého nebude navíc jak dva. Našel jsem něco? Jo, já piano. Už mám tři piana. Našel jsem konzolu. Fakt? Mhm. To absolutně netuším, co je. Jo, 3D brýle. Nice, tak ty už máme hotové. Gimlik, tu další věc. To vypadá jako piano. Asi jo, nebo to je kufřík nějaký. Ne, to je konzole. Aha, ne, nice. Tak ne. Běžící pás. Ono to vypadalo jako ovladačka. Jo. Nice. Našel jsem konzoli. Reálně jsem našel konzoli. Yes. Yes, to absolutně netuším, co je. To vypadá jak ten nafukovací pes. Je to tak? Nafukovací pes? Takovej ten balonkovej. Jaj, jasné. Takže tady je nafukovací pes, nebo balonkovej pes, no spíš než nafukovací. Aha. Yes, tady mám asi ice cream truck. Ano, je to tak. Ty už vlastně mám teďka tři, ale myslím si, že nám to nestačí jako tři. Dávali jsme tam jeden a on byl asi na pět. Jo, jo, jo. Give it a zeros! Boom! Hmm. Jsem viděl, jak jsi odskočil. Ah. Je to tam? Jo, tady! Tady! To je treadmill. Běžací pás. Ano. Tady jsme něco... Tady jsme nechali, kámo, normálně to. Nějakou část. A nevím, co to je. Lampa. Nice. Boom. Yes. Co to je? Bento box. Jo, to je ten Donny. Kámo, já mám plný inventář těch věcí. Normálně. Vaňa! Krásná vana, Kilo. Nech mě tam dát poslední party. Parfum! Ten si myslíš, že bude jen na jednu část. Asi jo, asi jo. Ale já tam dám pak vanu, jo? Ok. Ano. O, ještě takový ten fancy s tím mačkátkem. Mhm. Primitivní alarmový systém.
Když na tebe někdo zaútočí, tak to pomačkáš. A pak útočník ucítí ovoce. Lol. Ach jo, to je divoch. OK, skočenčová. Lol. Můžeš tam stát nebo sedět. OK. O, já mám těžko leso. Daj tam tu psi... Okay. Ne, to chci dělat všechny části toho traku, že ten ještě nebude mít celý. Jo, ten budeme mít hotový tým pádom. To máš 3, 4 a já mám 5. Yes. A ty tam dáš poslední. Uiiii. Doufám, že bude mít nahoře yes. Zmrzlinu. young acting adult humans, ne? Yeah. Že dospělí, kteří se chovají jak děti, prej. Kámo, ty hlášky k tomu, co dávají, to je jako hodně v pohodě mapa tohle. Mhm. Dostanoval boudu, takže bude celá? Yep. Doufám, že řeknu, že to je bouda pro dodge. Ano, doghouse. Teďka máme bento box, ten možná taky bude kompletní už. Mhm. A pak mám připravený ten balón kilo. Jejo. A small storage container for meal-sized food portions. Tak schování. Balloon animal. No, on říká s heliem, ale oni se dělají normálně, že jo? Mm-hmm. Yes. A on říká, že to je stylový. Underwear. Počkej, on říkal jako, že to je spodní prádlo. Jo. Já myslel, že brýle, pak mi to došlo. How stylish part of underwear. Lol. To je divoch, fakt. Jo, lampa ještě není celá, teďka tam posílám konzoli. Já mám lampu, potom mají konzolu. Tak dej lampu. Taky dávám lampu, potom dám konzolu. Prej hammer. Prej kladívko, ty jo. Ale velmi krehké. A už něco rozbil na tom. No tak samozřejmě, když to je žárovka, tak tím to... Hodně zatlučeš teda. To je manták. Je to hrozný divoch. A kámo, co nám tady lezeš potom? Robíme výzkum poradný, chod do kelu. Ano, máme tam trampolíny. Ej, Rubiková kocka. Tak jsem dělal, co řekne na tady tu kostku, kámo, to bude něco hodně zajímavého. Těž. Prosím, někde něče s Minecraftem. Konzola. Ta bude celá, že? Jo. Kačenka. Ta kačka tam zase. Jste na piano teď? Yes. Tak pojď. On si myslí, že to je masáž na záda, že když si na to lehne. A lehne si na to, že to je masáž stroj do muzea, ty jo. Wow. Blbec. Jsem zvědavý, co řekne na treadmill. Že jsme blázni, že... Jo, jaká je tvoje teorie? Co by mohl říct na ten treadmill? Na treadmill povie, že to je něco jako platňa, z ktorej sa dá hrať hudba, alebo niečo podľa mňa. Dla mého řekne, že potom jezdilo jídlo. An indoor recreational structure for exercising the legs. I've never considered scrubbing the dirt off my clothes with an electric washboard. Then again, I'm not a seškrábat hlínu z oblečení. Electric washboard, jako by taká ta rašpla, čo bývala na umývanie, vieš, kedysi. Takže to ale on říkal, elektrické. Jo. Že by si s tím jako seškrábal hlínu z oblečení takhle divným způsobem, že to nechápe. No však právě. Jsem zvědavý, co řekne na helmu, dle mého to pochopí helmu. Podle mě pově, že to je miska na šalát. A nebo na rybičky. American football helmet. Ah, but of course a single flip-flop for those icy beach days. Flip-flop na jako, ledové že... plážové je... dny? To je, že to je papuča, alebo jak bych se flip-flop jsou ty, ne? Jsou šlapky, alebo také něco. Jo, takhle, že by to myslel. Jo. Nekela, pojď se podívat, máme asi všechno. Běžecký pás, brýle, parfém, pak tady máme piano, budík, plumber, trampolínu, notebook, co je tady, fidget spinner, ano, musí být konzole s kačenkou, prasátko na peníze, nafukovací pes, vysavač, samozřejmě ice cream truck, moje krásná bouda, toustováč, Rubikova kostka, záchod,
lampa, o který si myslel, že to je hammer, mixer, o který si myslel, že to je napití, helma z amerického fotbalu, pak krásná kačenková, kilo, víš, jak se sprchuju? Mhm, vidím, vidím. Yes. Bento box, pak tady konvička na zalejvání a mikrovlnka. Všechno jsme to našli. Dobrý den, dámy a páni, dáte si zmrzlinu. Kámo, dal bych si za to. Ty jo. Ale bylo to super. Jako za mě skvělá mapa. Tak já doufám, že i vy jste si to, dámy a pánové, užili. Pokud jo, tak budu velmi rád za každý lajčík, případně odběr. Definitivně. No a pokud chceš, tak můžeš kouknout i na můj merch. Je to to krásné tlačítko napravo. Mělo by fungovat, a pokud ne, tak gamer.eu/merch. A já se loučím. Mějte se krásně. A zase u nějakého dalšího videa. Ahoj. Hello. Ahoj.